Hostická beseda hostila slavnostní večer u sportovní Slávě, kdy byli vyhlášeni nejlepší sportovci a trenéři Otrokovic. První místo v kategorii nejúspěšnější sportovec města obsadili hned dva vítězové. Veslaři junioři Jan Solař a Martin Svízela z té Jiskra Otrokovice. Nejúspěšnějším sportovcem dětí a mládeže se stal tenista Jaroslav Šmédek. První příčka v kategorii sportovní kolektiv patří florbalovému klubu Panthers Otrokovice. Nutno zdůraznit, že ocenění se udělují za úspěchy v roce 2014. V kategorii nejúspěšnější trenér získalo ocenění hned 6 nominovaných, a to Zuzana Atarsia, Štefan Boršický, Kateřina Chaloupková, Daniel Folta, Markéta Solařová a Stanislav Nebojsa. Sportovcem veteránem se za loňský rok stala Zdeňka Plesarová. Cenu za celoživotní práci a dlouholetý přínos pro otrokovický sport si odnesli Roman Nemeček a Josef Vaňhara. Speciální poděkování od starosty města si vysloužil nejstarší aktivní sportovec Otrokovic František Tomášek, který za chvíli oslaví 90 let. Chvilku jsme si mysleli, že to je blbý for. Ale nakonec jsme jako dost překvapení. Já jako osobně jsem to taky velice nečekal a bylo to opravdu překvapivé, ale jako jsme velice rádi, že to tak dopadlo a nevíme, co bychom si víc mohli přát. To se mi moc pomohlo, že jsem tam nešel sám, protože nejsem moc výřečný a bojím se rafu trošku. A je fajn mít u sebe parťáka. Tak my celou sezonu táhneme spolu, takže toto bylo takové zase jako vyvrcholení, ano, spolu a jsme rádi, že to tak bylo. Samozřejmě jsme byli potěšení a vůbec jsme to nečekali. Minulý rok jsme skončili, mám pocit, druzí, takže nepočítali jsme tam s tím, že bychom mohli skončit první. Jako. Ale o to máme větší radost samozřejmě. Nečekala jsem, že budem teda mezi prvými troma, takže super. Super, že jsme vlastně v podstatě postup mohli teda na ten postup na ten do té výhelky, no. Bohužel kvůli tým financiám to nevyšlo, ale jako pre tým to byla úplně perfektní úspěch. Stále nás to posouvá dopredu, avšak teraz už je to také, že veľa hráčok nás skončilo, tak teraz jsme i tuto sezonu tak trošku na konci té tabulky, ale stále je to motivace hrát dopredu. Dostali jsme se jakože na do popředí toho, že děvčata vybojovali loni to druhé místo, kde jsme mohli postoupit do Interligy a bohužel z důvodu, myslím si, ani ne ekonomických, ale spíš to, že hráčský kádr neměl takové kvality, že by nám mohli bychom jít do výš. Samozřejmě chtělo by to víc financí, tak se nám to nějak nepodařilo, ale na druhé straně buďme rádi za to, co bylo a doufám, že ta sezona se nám vyvedla a bohužel ty peníze sice jakože jsou potřeba, ale na druhé straně, kdyby aj byly, tak jsme teď letos viděli, že hráčský kolektiv se jako oslabil a tím pádem nám to asi letos moc chybělo, takže můžeme říct, že tam zde jsme, jako zkrátka, že ta první liga nám asi bohatě stačí. Chtěla bych poděkovat všem, protože nebylo to jednoduché. Sezóna 2014 vlastně měla velké množství závodů světového významu. Absolvovali jsme mistrovství světa, 4 utkání a já jsem velice ráda, že mě zdraví vydrželo. Výkony byly taky velice dobré a samozřejmě to není nejlevnější záležitost a chtěla bych taky poděkovat vlastně manželovi, který mě to všechno financuje a samozřejmě trenérovi, který mě věnoval tolik trpělivosti a času. No a jsem velice ráda za to. Velice mě to překvapilo, že něco takového se může přihodit, protože za celý život, jo, ho mám hodně dlouhý, tak to bylo vždycky takové skromnější a ne ostýchavější. A tady to prostě je fantasticky udělané všechno od písmene A až po písmenu Z a moc se mě to líbí tady. No a tak jinak, co si přát? Co bych si mohl přát? Přát se nemůžu nic, ale musím se snažit, aby něco příjemného prožil. A bude dobře. A když to bude dělat každý, tak se najde čas i zaběhnout přes den. Najde čas i na procházku v lese
a taky najde čas na to, aby odpočíval. Já jsem velice rád, trochu i zvracím samozřejmě, protože jsem tady strávil rozjezd sportovního života a vůbec tu první čtvrtinu života předpokládám. Myslím si, že dneska to vyhlášení sportovců mělo velký spád, díky Vojtovi a chci poblahopřát, je vidět, že tady se pracuje na tom sportovním úseku velice dobře ve všech sportovních odvětvích, protože ty výsledky vyhlášené jsou, už nejsou jenom republikové, už jsou i zahraniční úspěchy na mistrovství Evropy, na mistrovství světa a to si myslím, že je velký úspěch pro Otrokovice a velice fandím všem, kteří se o to zasloužili, hlavně trenérům, hlavně městu, který na to dává peníze a všem sponzorům, kteří tomu pomáhají, protože víme všichni, že ta materiální část toho sportu je zapotřebí zafinancovat a pak, když máme dobrý nářadí a trošku se tomu vědomujeme, tak si myslím, pak už to jde a je to jenom o těch sportovcích, čeho si je dosáhnou, na jakou metu chtějí dosáhnout taky a přeji všem, aby se jim dařilo a aby letošní výsledky byly tak dobrý, aspoň jako budou vyhlášeni příštím roce výsledky. Z tohohle roku v podstatě budou vyhlášeny výsledky příští rok, tak aby se tady opět sešla skupina lidí, která něco dokázala a odvedla pro město reprezentaci a aby se město mohlo pochlubit dobrými sportovci. Všichni tady ti sportovci, kteří byli oceněni, nejenom sportovci, ale i trenéři, prostě určitě to pro ně krásná věc tady se ukázat, být oceněné a tím pádem mají motivaci, aby ten sport dělali. Jo? Nejenom proto, protože sport se dělá proto, že to dělá člověkovi dobře. A doufám, že všem, kteří prostě to dělají, takže že všem to dělá dobře a že to nedělá jenom proto, aby byli tady, aby dostali v anketě první místo, druhý, čtvrtý, pátý, ale aby se cítili dobře. No. Já jsem rád, že tady mohl být. Jsem rád, že tady byli olympionici. Bylo mi ctí tady s nimi strávit příjemný večer. Těší mě, že tu máme takové sportovce, trenéry, že se staráme o tu mládež, že se starají tu mládež, protože dneska z okolností jsem byl na Luhačovicích na jednom semináři, setkání, kde byly statistiky a se srovnávali Českou republiku se Švédskem, tak máme i dvojnásobnou obezitu. Takže já jsem rád, že ten sport učí ti trenéři nebo i rodiče, ty děti od mládí, od tří let. Bylo to vlastně to otrokovické řádění, byl jsem tam taky a opravdu jsou šikovní ty děti, jo, takže pěkný večer a děkuju. Je to jedna z nejvíce významných akcí, které v průběhu roku organizujeme a to je vyhlášení nejlepších sportovců za uplynulý rok. Letos jsme přizvali pana Bernackého a můžu říct, že tam exceloval jako moderátor. No ale hlavně je to o těch sportovcích a o tom zpětném pohledu za tou prací, kterou odvedli, samozřejmě nejen pro sebe, ale také pro město. Můžu říct, že já osobně jsem hlavně v tom úvodním projevu poděkoval trenérům a hlavně trenérům mládeže, když jsem zmínil projekt, který město Otrokovice už nějakou dobu realizuje, a to je zdravý pohyb do škol. Můžu říct, že nás velice mile překvapilo, že je obrovský zájem z řad dětí, protože se to jedná ten projekt o děti prvního stupně a v rámci takzvanou řádění, což vlastně děti předvádí to, co se naučili, tak jsme i z rodiči konstatovali, i trenéry samozřejmě jsme konstatovali, že ty děti se pohybově posunuli znatelně kupředu, takže tady je vidět, že ten projekt má jakoby svou váhu a má svůj význam. No a co bych popřál? Tak popřál bych sportovcům hlavně hodně zdraví, protože bez toho to nejde, dobré trenéry, které už mají a tu přidanou hodnotu, kterou oni musí k tomu přidat, to znamená tu usilovnost a poctivost v tréninku. Projekt Moravské stezky začal novou kapitolu v Otrokovicích. Město Otrokovice spolu s koordinátorem cyklodopravy při premiérové schůzce ukázali místním podnikatelům, že na rozvoji cykloturistiky můžou úspěšně participovat. Dneska jsme se tady setkali s podnikateli nad Moravskýma stezkama. Je to produkt, který vyšel z Asociace měst pro cyklisty. A v podstatě chceme představit tu Moravskou stezku jakoby celek, aby
uživatelé věděli, že to není jenom ten úsek kolem Baťova kanálu a řeky Moravy, ale že se můžou projet skutečně od severu až po jih, ale přitom nemusí jet jenom po té páteřní trase, ale můžou navštívit i ty okolí, protože to okolí a to, co máme na Moravě, to není nikde jinde. Máme tu krásné bohatství historické, kulturní, ale taky tu máme takové ty gastronomické zážitky. Ve Zlíně máme malý pivovar, Loštice zase tvarůžky, takže takto chceme přitáhnout ty lidi, aby tady strávili nějaký čas. Proto ten název Moravské stezky, cyklostezka plná zážitků, tak má právě směřovat k tomu, aby ti lidé tady zůstali, aby si vychutnali ty zážitky a neprofrčeli dál. Spolupracujete na tomto projektu s ostatními městy? V podstatě města zapojená do Asociace měst pro cyklisty, a to konkrétně ty města, které se právě nachází v okolí, tak dostali tuto možnost taky oslovit své podnikatele, takže já předpokládám, že my jsme taková ta první rybička, která to zkusila, a že stejným duchem půjdou i ty ostatní města a zkusí své podnikatele na svém území přesvědčit k tomu, aby se do toho zapojili, aby propagovali své služby. Možná vy jako z Otrokovic, já z Olomouce, tak oba dva tušíme, jaké poklady tato stezka má, a je mi tak trochu líto, že česká část republiky netuší, co tady je, a zatímco Labská stezka prostě už pracuje na marketingu, tak jsme se prostě my Moráci dohodli, říkám, poté ukážeme ty poklady té naše moravské stezky a rádi bychom je pozvali, jak českou část, ale možná i nás Moraváky, že možná jsme to zapomněli, že tady ta stezka tady je, poté si užít, poté si odpočinout, poté se projet, poté si vychutnat ty zážitky, možná i o tom je ta dnešní seminář, ani ne seminář, spíš pracovní jednání s podnikateli. Víte, my jsme udělali hodně, byla vybudovaná cyklostezka, vydali jsme nějaký provační materiály, ale pokud vy se do toho nezapojíte, pokud opravdu do toho nevtichnete tu tvář těch zážitků a nezbrzdíme ty cyklisty, tak možná ta práce je taková polovičatá. Takže tak všechno tak se zhrnuje. Pojďme si vychutnat to, co jsme, na čem jsme dřeli těch 20 let, tak teďka se nám to zúročuje, takže to je asi taková jednoduchá myšlenka. Čím přesvědčujete podnikatele, aby se zapojili do projektu? Na vybudování jména. A jak chcete vybudovat jméno? Vybudujete to tím, že vydáte leták, vydáte propagaci, něco zveřejníte na internetu, anebo to vybudujete tak, že ten člověk tam přijede a bude se tam cítit dobře, ty podnikatele, ať je to malý pivovar, ať je to prostě čajovna, ať je to jakýkoliv regionální produkt, nebo služby, třeba se vám něco stane s kolem v neděli odpoledne a ten podnikatel se o vás postará, tak podle mě to je to jméno. Takže to, co nebudeme ani nabízet, ale spíš budeme přesvědčovat, motivovat, pojďme si tu Moravu udělat po svém. Pojďme jako pozvat, jsme tady doma, máme tu Moravu rádi a byli bychom rádi, byste to sami poznali, sami pochopili. Samozřejmě to znamená obrovský přínos pro cykloturistiku, pro ty turisty, co navštěvují Otrokovice, mají z toho přínos podnikatele, nabízí své služby, produkty, je to zviditelnění města v rámci okolí, může to být i vlastně to takové PR. Co vás přilákalo na dnešní prezentaci? Chci získat informace o nově vzniklé cyklostezce, která vede kousek od našeho podniku, a doufám, že z toho budeme moct vytěžit i pro náš podnik něco, nějaké pozitiva, to znamená větší tržby, víc návštěvníků a tak dále. Určitě je to zajímavá možnost, jak rozšířit aktivity a jak přilákat hosty do Otrokovic i během víkendů, takže já si myslím, že rozvoj cykloturistiky v našem regionu je pro náš hotel, může být i do budoucna klíčový, co nabídnout, protože přece jen Otrokovice leží na ideálním místě právě pro výlety na kolech. Už tradičně se v prostorách Střední průmyslové školy Otrokovice uskutečnilo krajské kolo studentské soutěže Enersol. Při ní se studenti snaží svou prezentací v oblasti ekologie a využitelnosti přírodních zdrojů zaujmout odbornou porotu a získat tak nominaci do celostátního kola. Tak když jsem před 11 lety zahajoval Enersol, tak to byla taková popelka. Všude jsem prosil a připadal jsem si opravdu jako malý prosebník. Po 11 letech řešíme sice také problémy, ale jsou kraje a mezi ně patří Zlínský. Musím poděkovat tady panu hejtmanovi a jeho náměstkům,
které to silně podporují. Pochopili, že ta myšlenka je v souladu teda s vývojem trhu práce, s potřebami nových kompetencí mladých lidí, ochranou životního prostředí a že to není jenom o deklaracích, o neustálých politických projevech, ale že je to potřeba odpracovat ve školách, že je potřeba změnit myšlení mladé generace a připravit jakési předpolí toho, že se lidé budou během příštích let chovat jinak ke své přírodě, k šetrným energiím a budou všechno vážit na miskách vah, jestli to, co budou prosazovat, to, co budou nakupovat, jak se budou chovat, jestli je v souladu s tím, aby mohli naši planetu Zemi předat i dalším pokolením. Jedná se o 11. kolo krajského projektu Enersol, který tady ve Zlínském kraji pořádáme. A pokud bych měl zhodnotit historii, tak opravdu první tři ročníky probíhaly v kroměřížské škole. Potom jsme byli osloveni, jestli bychom nechtěli tu pomyslnou štafetu převzít dál. A já jsem nesmírně rád, že jsme se rozhodli, že tady tuhle tu štafetu převezmeme. Takže tady tohle je osmý ročník, který probíhá už u nás. Kromě toho jsme pořádali celostátní konferenci, ale také mezinárodní konferenci, která proběhla v loňském roce. Myslím si, že všechny akce byly velmi přínosné pro mladé, pro mladou generaci a že zazněly velmi zajímavé práce. Jen například u vašich žáků, studentů, učňů vidět nějaký posun právě v tom chápání té ekologie? Jednoznačně. V podstatě i tím, že vlastně teď v této chvíli máme ve škole obory zaměřené více přírodovědně, právě na tu aplikovanou chemii, přírodovědecké liceum, tak si myslím, že i ta kvalita těch našich prací se nesmírně zlepšila a že všechno to souvisí samozřejmě se vším. Máme tady v této chvíli také vědecko-technický park Experimentarium a jsme schopni některé poznatky nebo některé věci, které máme právě v tomto parku, využít k tomu, abychom dokázali prezentovat velmi zajímavé věci zde na tady takovýchto konferencích. Dnes jsem byl pozván na konferenci Enersol, kterou organizuje střední průmyslová škola v Otrokovicích. Mám to štěstí, že to je posedmé, když jsem mohl navštívit tady tuto akci. Ve své podstatě akce je o využitelnosti nebo respektive využití obnovitelných zdrojů energie, dále řeší snížení emisí a snížení energetické náročnosti. Tato akce je kouzelná proto, nebo já ji vnímám velice dobře proto, protože tady nejde jenom o to říct si nějakou myšlenku, dopustit se názoru, ale také je to o schopnosti prezentovat na svůj názor a přesvědčit ve své podstatě komisi, která jich hodnotí, o tom, že stojím si za tím svým názorem a jsem schopen jej prosadit i v té oblasti jakoby výroby. My jsme měli možnost v loňském roce hostit mezinárodní kolo, tedy tady této soutěže. Byla to akce velmi prestižní a řekl bych, že mě tedy naprosto ohromila úroveň těch, kteří prezentovali své projekty. Když si uvědomím, že to byli kluci a holky, které měli 16-17 roku, tak ta úroveň byla mimořádná. Samozřejmě i úroveň tohoto krajského kola, kde jsme dnes, tak každým rokem jakoby vzrůstá a pro mě je to vynikající signál, protože vidím, že se študáci prostě opravdu tímto tématem zabývají a zabývají se jim se zaujetím a úspěšně. Když vezmeme, že z těch ročníků, které se pořádají, 8krát byla pořádající střední průmyslová škola tady v Otrokovicích na Štěrkovišti a vlastně hostitelským městem byly krásné Otrokovice, tak samozřejmě to hodně už bych řekl tradiční projekt. Taky bylo vidět, že samozřejmě naši účastníci těchto soutěží se prosazují dobře i v rámci celorepublikového kola, dokonce v rámci zahraničního. No a je to jedna z aktivit, která je dlouhodobě živá na našich školách. Samozřejmě těch aktivit, kde pedagogové dokážou lidově řečeno přitáhnout studenty k nějakému problému, který jim je blízký, k něčemu, čemu se věnují, kde můžou prokázat svoje schopnosti a znalosti a tak dál,
je celá řada a tato je jedna z těch, kde se to zaměřuje na životní prostředí, což já vždycky říkám, že je to takový signál těch mladých lidí. Víte, vy nám budete na tu přírodu a tam to budete předávat, ale my bychom chtěli, abyste nám to předali v tom nejlepším stavu a my vám k tomu už teď chceme pomoct tím, že máme taky nějaké nápady. A druhá věc je, že se samozřejmě tito mladí lidé učí obhajovat ty projekty, což se jim v životě taky bude hodit, ať už teda budou v tomto směru nějak se dál angažovat či nikoliv, ale přece jenom je to něco víc než od těch škol, než jenom jakési penzum naučíme, splníme osnovy a tak dál, ale je to o tom, že se snaží ty mladé lidi zapojovat do těch oblastí, jak už jsem řekl, které jsou jim v srdci blízké a můžou tam prodat své schopnosti a znalosti. Takže člověk má radost nad tím a velice rád takovou záštitu a podporu k tomu přijme, protože to je o podělení se radosti z úspěchu těchto mladých lidí.